První a druhá světová válka se nesmazatelně vryla do historie. Počet obětí obou válek je neuvěřitelný. Mezi padlými je i spousta hrdinů, kteří statečně bojovali o budoucnost vlasti. Symbolicky 11. listopadu se sešla široká veřejnost u pomníku válečných obětí v Lučíně, aby uctila památku všech, kteří nedobrovolně zahynuli během těchto těžkých období. Nejprve se všichni přítomní zúčastnili mše, kde se pomodlili za tyto hrdiny a poté došlo k samotnému slavnostnímu kladení věnců. Myslím, že je velice dobře, že lidé nezapomínají na to, že ty války byly, a věřím tomu, že ta dnešní generace, ten dnešní svět, ve kterém my žijeme, že se dokázal ponaučit z těch událostí. A myslím si, že tento pětní akt, že slouží k tomu, abychom si to znovu a znovu připomínali. A jsem rád, že ta dnešní akce se účastnilo takové množství lidí. Z Hlučína Jiří Hanulík.